Velikonoční zábavu pořádají tradičně v mnoha obcích nejen na Břeclavsku a Hodonínsku. V Lanžotě ale letos přišli se zajímavým nápadem, jak přitáhnout k folkloru mladé, ale také nejmenší děti. Dnešní akce to je v podstatě normální velikonoční zábava. Akorát, že jsme ji trošku vylepšili, abychom motivovali víc dětí na zábavy nebo víc lidí, protože už to je pravda, že to trošku skomíralo. Tak jsme vyhlásili akci Oblečme děti do krojů a výsledek je vidět, si myslím, že je to velice pozitivní. Jak jste je oslovovali, ty rodiče a ty děti, které by měly přijít? Tak paní místostarostka napsala pozvánky a rozeslala to do školy a do mateřské školy všem rodičům, a aby se zapojili do této akce, že kdo má doma kroj, anebo ten, kdo nemá, tak dokonce máme i nějaké takové ty erární, které nám tady zůstaly po souborech, takže taky jsme mohli zapůjčit, ale těch krojů se v Lanžotě našlo dost. Vedení města oslovilo rodiče dětí za pomocí školy a školky tak, aby se o akci dozvěděli skutečně všichni. V posledních letech totiž krojované mládeže neustále ubývá. Stalo se to, že po dlouhé době nebyli zvoleni stárci, no a Chasa přišla za vedením města, že bychom s tím mohli něco udělat, nějak podpořit. No a probíhala beseda společná s občany, kde jsme vymysleli různé akce, různé věci, a toto je právě jedna z nich, že bychom měli do toho zapojit děcka, aby nenásilnou formou si zvykli na to chodit v kroji, a řekli jsme si, že by bylo fajn, aby děcka byly na normální zábavě, která začala tentokrát dřív, aby právě mohli děti přijít, no a výsledek je vidět, já si myslím, že je to pozitivní. Takže jste spokojení s účastí? No určitě, protože je to nádhera, já doufám, že když tyhle dorostou, takže Chasa opět bude zkvétat a že nás bude čím dál víc jak v kroji. Přestože dětí v krojích se na zábavě veselila asi 50 od těch sotva chodících až po žáky druhého stupně základní školy, nemají Lanžočtí vyhráno. Ve městě chybí obětavý člověk, který by děti vedl k lásce k tradicím a folklóru v národopisném souboru. Některé děti tak dojíždějí do okolních obcí. Proč vůbec oblékáte děti do krojů? No, protože jsme v kroji chodili vlastně od základní školy, jak já, taky manželka, od 15 let, a děckám se to líbí a zkoušáme jich taky, aby jich to zabavilo. Chcete pokračovat v nějaké tradici? Určitě, určitě bychom to chtěli zachovat, chtěli bychom, aby děti v tom chodili, my jsme chodili, takže jako by se nám to líbilo, uvidíme, jestli to bude bavit. A jak často se do kroje oblékáte, i na různé plesy? Na krojový ples, na hody, a teď vlastně na ty Velikonoce jsme se oblékali. Holky, co vy, líbí se vám to v kroji? Jo, líbí, mě taky. O zábavu bylo celé odpoledne postaráno. Jaký je dnešní program? Tak muzika začínala ve 3 hodiny, hrajou nám tady hornobojani a začínali jsme ve 3 schválně ještě kvůli malým dětem, a kterých se tady sešlo víc, než jsme mi čekali. Pan starosta říkal 45 a teď měli děti solo a za chvíli bude mužácké. A jak jste spokojení s počtem vašich následovníků, kteří se tady sešli? Tak počet jaký je, že? Vzhledem k tomu, co, jaká doba je a tak podobně, takže lze se radovat z každého, kdo dojde, no. A proč letos nebyli zvolení stárci? To je těžká otázka. No, tady v Lanžotě to funguje trošku jinak než na ostatních dědinách a je tady okolo toho trochu víc starostí a někteří ty starosti prostě nechtěli mít doma, no. Děti na zábavu doprovodili rodiče, někdy i prarodiče, kteří jakoby se v nich viděli za mlada. A bylo znát, že dětem se kroje líbily a Lanžotská Chasa bude mít o následovníky postaráno. Chodíš v kroji rád a často? Ano, asi. A při jakých příležitostech? Buď při vystoupeních nebo nějakých plesích a takové. Takže chodíš do nějakého národopisného souboru? Ano. A do jakého? Poměnka. Celá ráda a často moc ne, jako. A chtěla bys do budoucna chodit v kroji? Asi jo. Jsi ráda v kroji? Jo, je to dobré. A co do budoucna, chtěla bys chodit v kroji? Asi jo. A chodíš do nějakého národopisného souboru? Ne.